Přeji vám dobrý den, milí diváci. V tuto chvíli vám nabízíme nejnovější vydání magazínu Regiony. Do Veselí nad Moravou přijelo v minulém týdnu pražské divadlo Sklep. Divákům tady sehrály své nejslavnější představení Mlýny. Skoro pyšně to říká. Ono se bude za to stydět, bezravně. Jediné celovečerní a zároveň také nejdéle hrané představení divadla Sklep, to jsou legendární Mlýny. Základ divadlo převzalo z raného textu Václava Havla a Karla Brindy Život před sebou. Hra plná ironie a dokonale vtipných dialogů přivádí diváky do prostředí vojáků základní služby, kteří slouží své komunistické vlasti. Dobrá, nemá záda. My si hlídáme, aby jsme to hráli tak často, aby nás to pořád bavilo. Stejně jako třeba s orchestrem MTO Universal, který jsme dali dohromady tady taky s lidma z divadla. Velmi řídce, 6x do roka, ale musí to stát za to. Tomáš Hanák, Ondřej Trojan, Robert Nebřenský, Jiří Feroburda nebo Jan Slovák. Prakticky všechny známé tváře Sklepáků se naplno pustili do ohňostroje odpozorovaných situací plných jalových dialogů a absurdní vojenské každodennosti. To má být jako co, veliteli? To je jedno, co chceš, třeba nějaký graf. Ale víš, je to tam takový smutný. A pak má taky přijít nějaká kontrola. Na jevišti bylo jasně patrné, že sklepáci skutečně nepovažují divadlo za práci, ale za velkou zábavu. A hra je tak vždycky plná překvapivých momentů, které připravují nejen pro diváky, ale také sami pro sebe. To taky trvá 3 hodiny, pozor na to, diváci. To je zážitek, že druhý den nepřijdete už kvůli bránicím vyčerpaným do práce. Takže to se vyvíjí pořád, ty repliky se tam mění, my se překvapujeme sami, to je opravdu... Já jsem si říkal, že jestli chci mít něco na hrobě, tak že jsem nežil nadarmo, protože jsem hrál Mlýny. Ví se už jenom to, jak vypadáme u toho, ale tím, že to nehrajeme tak často, tak 2x do měsíce, jak nás to hrozně baví a ještě to chceme hrát aspoň 30 let. Zápletka hry se točí kolem zastřelení civilisty, který jednotce krade naftu. Jednoduchý a vtipný děj ale ukrývá tradiční boj svědomí o to, jestli říct pravdu a zachovat si rovnou páteř, nebo lhát a těžit ze lži výhody. V originálním hereckém podání divadla Sklep ale publikum doslova řvalo smíchy. A herci se nejednou dočkali také potlesku na otevřené scéně. Nebylo proto divu, že plakáty představení nesly červené nápisy vyprodáno. Studenti multimediálních komunikací Baťovy univerzity chystají další ročník originální akce s názvem Busfest. Na začátku dubna se díky němu promění městská hromadná doprava v místo koncertů i zábavy. Myšlenka pořádat hudební festival v trolejbusech vznikla v hlavách studentů Fakulty multimediálních komunikací Baťovy univerzity už před 3 lety. Inspiraci tehdy čerpali z Německa, kde jsou podobné akce poněkud běžnější. I tak se ale z hudebního festivalu vyvinul originální tvar, který lidem poskytuje neotřelou zábavu. Trolejbusy vlastně přijdou na jednu zastávku, tam nastoupí lidi, trolejbus jezdí po městě, přijdou zpátky, lidi se vymění do dalšího autobusu a zase si můžou vychutnat jiného interpreta. Celkem budou 4 trolejbusy s různými kapelami. Nástupním místem bude točna u sportovní haly. Tady budou k dispozici také lístky. Vstupenky je možné získat také v předprodeji v jedné z restaurací v centru. Plánovaný program nesází jen na neobvyklost prostředí, ale nabízí i pestrou zábavu bez všudy přítomné komerce. Možná největší lákadlo bude zrovna nehudební složka. Bude to vystoupení na stojáka, známe, které, je tam Karel Hinek, známý se svou scénkou Borec a tak dále. A velmi zajímavé také bude vystoupení hudebníka beatboxera Andrew. Je to člen kapely Mako Mako, mistr České republiky v beatboxu, myslím si, že to bude super show. Pak tam máme takový rock and roll indie kapelu Genius Mad Poets a funky blues Panda Band. Česká kapela. Busfest je školní projekt se vším všudy. Jeho organizace je tedy do jisté míry pro studenty povinná. Není to ale povinnost, která by obtěžovala. Berou ji spíše jako dobrou zkušenost do budoucna. Minulé ročníky měly velký ohlas, je to opravdu něco unikátního. Letošní ročník má poměrně dobrou propagaci, takže taky jde vidět. Uvidíme, kolik přijde lidí. Zdá se, že i ten program bude docela vyvážený a každý se najde to své, takže by to mohlo být velmi zajímavé.
bude tam skvělá atmosféra, snad bude hodně lidí v trolejbusech a pak to bude super. Trolejbusy plné hudby a zábavy odjedou v úterý 3. dubna, a to v 17 hodin. Kunovický panský dvůr se postupně stává centrem kulturního i podnikatelského dění regionu. V minulém týdnu se tady pod záštitou starostky konalo společenské setkání, které skýtalo zábavu i poučení. V rámci takzvaného dámského klubu se v minulém týdnu sešly v Kunovicích desítky návštěvníků, aby si vyslechli hned několik zajímavých přednášek. Veškeré dění se uskutečnilo pod patronátem Kunovické radnice, která v rámci akce opět upozornila na historii i současnost největšího ze svých investičních projektů, tedy podnikatelského inkubátoru. My bychom rádi představili projekt podnikatelský inkubátor Kunovice, představili bychom také, jak funguje podnikatelský inkubátor, že se nám podařilo v podstatě umístit sem 29 firem, které našly tady svoje působiště. Je tady zaměstnáno 54 lidí, což je, myslím si, že velice příjemné. Naší další, ale takovou povinností v rámci Uhersko-Hradiška je pomáhat i ostatním podnikatelům, protože mylná představa některých podnikatelů nebo i ve široké veřejnosti je, že jsme určeni jenom pro ty, kteří tady mají pronájmy a nájmy. My vlastně máme konzultantské služby, semináře určené pro rozvoj podnikatelského prostředí na Uhersko-Hradišku. Příjemný večer v Klenbovém sále ale nabízel mnohem víc než jen prezentaci úspěšného projektu. Prezentoval se tady například i azylový dům pro matky s dětmi Petr Klíč, nebo přednášel známý sexuolog Radim Uzel. Kunovická radnice také naznačila své plány do budoucna. Kromě toho se podnikatelskému inkubátoru podařilo získat dotaci na projekt, kterému ve zkrácené verzi říkáme slaďování. A to se jedná o motivace zaměstnavatelů Kunovicka na slaďování rodinného i toho pracovního života zaměstnankyň nebo zaměstnanců, kteří se vrací po mateřské dovolené do práce. Projekt by měl pomoci usnadnit návrat do práce prostřednictvím přednášek, workshopů, ale i pomocí malého hlídacího centra. Projekt začne s počátkem dubna letošního roku. O tom, že ani vyšší věk rozhodně neznamená konec aktivit, svědčí činnost klubu seniorů v Lužicích. Již po páté uspořádali jeho členové josefskou zábavu, o kterou byl opravdu mimořádný zájem. Zábava v Sokolovně se nesla ve znamení pěkných písniček dětské cymbálové muziky, které rozehřály srdce návštěvníků. Pravidelné setkání u příležitosti svátku Josefů tvoří součást velmi pestré škály aktivit místního klubu seniorů. Zpočátku jsme organizovali různé zájezdy do divadla, poznávací zájezdy, takže teď už jsme došli tak daleko, že dvakrát do roka jezdíme do divadla, dvakrát do roka jezdíme na poznávací zájezdy. Zatím jsme projeli celou Moravu, ale už tu Moravu máme projetou, tak budeme hledat dál. Ale navíc také jezdíme na plavání, koupání do bazénu Lázní Hodonín. Utajeným překvapením josefské zábavy bylo ocenění členek tzv. Koláčkové čety, tedy žen, které za poslední roky napekly neuvěřitelných 60 000 koláčků. Jako odměnu dostala desítka žen nejen květinu, ale i nové zástěry s vyšitým názvem Koláčková četa. Netrvalo dlouho a její členky se v nich předvedly za aplauz návštěvníků při slavnostním pochodu. Tady už je to až nemoc, tady jak někde něco je, tak už se furt pečou koláče. To začínám plesama, jakýkoliv se pečou koláče v průměru tak z těch 4-5 litrů. No a potom začne. Třeba teďka budeme, tady bude vernisáž nějakého pana Pécky v Hodoníně, takže tam budeme péct, taky nás oslovil. Potom obyčejně pečeme, jak je to sochařství, tak na to. Potom před hodama na ten večer předhodový, potom je v září vinobraní, potom je pro seniorů v celé obci, takže skoro každý měsíc by se dalo říct. Klub seniorů z Lužic kromě výše zmíněných aktivit spolupracuje i se seniory z Prušánek. Penzisté společně absolvovali týdenní pobyty v Jánských a Mariánských lázních, ale to z květnu se chystají na Horní Bečvu. Touto zprávou se s vámi, milí diváci, pro tentokrát loučíme. Už teď pro vás ale připravujeme další vydání magazínu Regiony. Budu se na vás opět těšit.